tady je Maj. Pořád si teď musíme mít ruce, aby jsme nebyli nakaženi. Aby mě to víc bavilo, tak si vyrobíme super vonavý mejdla. Tyhle. A já se na to moc těším. Budem na to potřebovat mejdlo, nějaký barvivo, něco vonavýho, kokosový olej a nějaký formičky a hračky. Teď si rozpustíme to mejdlo a kokosový olej. Je, už to je rozpuštěn. Tak, vezmeme si hračku a dáme si to do té formičky. Tak, teď to zalijeme. Teď si uděláme barevný malý mejdlíček. Ukvasit ty skleničky. Je to zase napřelej. Dali jsme do toho ještě jasný. Nějak tak pár kapek. Třeba jako tři. A teď se to začnete mít. Já tak si mít hrně růžový. No, tohle je tak růžový. Dáme si tam hračky. Tak a zeleně. Tak, aby se to zase mít. Těším, protože já budu velký mejdl s mozkou panem. Tak, dám tu hračku do toho. Tak, teď si tam dáme tak asi pět kapek. Mám ten poslední. A necháme to zatuchnout. Ještě tady mám hezký cvičky a dáme to tmavě modrý. Už to hezky stuhlo. Tak vám ukážu, jak se to vyndá z té formičky. Já se to spodá a chytnete. Koukejte, ta se nám teda pěkně povedla. Já se těším, až s ní budu se mydlit ručičky. Tak. A teď vyndáme tu další. Takovouhle bílou, akorát tam není tak vidět ta hračka. Tak já jsem vůbec zapomněla, jaký jsou tam hračky. Tak budu mít překvapení. Tak doufám, že si to taky vyrobíte a těším se na vás příště.